Ahoj, vítám tě u nového videa. Doufám, že se ti bude tenhle příběh líbit. Jdeme na to. Doktorka Anna Novotná byla uznávanou odbornicí v oblasti rehabilitace pacientů po klinické smrti. Její kariéra byla kombinací vědeckého přístupu a hluboké empatie. Anna se snažila pochopit nejen fyzické aspekty zotavování, ale i psychické stavy těch, kteří se vrátili z hranice mezi životem a smrtí. Její nově přijatý pacient, mladý muž jménem David Smetana, však přinesl do její praxe nový a nečekaný prvek. David Smetana byl mladý muž ve svých 30 letech, který prodělal těžký srdeční infarkt, jenž vedl k několika minutám klinické smrti. Jeho návrat k životu byl téměř zázračný. Když se David probudil z komatu, začal vyprávět o podivných hlasech, které slyšel během svého stavu mezi životem a smrtí. Tyto hlasy mu sdělovaly tajemství a varování, která se zdála být hrozivá a zmatená. Anna byla zprvu skeptická, ale Davidovi konkrétní popisy a naléhavost jí přiměly přehodnotit svůj postoj. Doktorko Novotná, ty hlasy! David začal a jeho hlas byl téměř hysterický. Říkají mi věci, které nechci vědět. Varují mě před něčím, co přijde, ale já, já tomu nerozumím. Ana si pozorně prohlédla Davida. Jeho oči byly unavené, ztracené v hlubokých kruzích pod očima. Jeho hlas byl slabý, ale plný zoufalství. Snažila se udržet klidný tón. David, co konkrétně ti ty hlasy říkají? Můžeš mi popsat, co jsi slyšel? David se na chvíli zamyslel. Říkají mi, že něco hrozného se stane, že v nemocnici, že někdo zemře a pak, že tam bude víc krve. To je vše, co si pamatuju. Je to jako zlo, které se snaží dostat zpět. Anna se snažila uklidnit Davida, ale uvnitř cítila vzrůstající obavy. Jeho popisy se zdály být znepokojivě konkrétní a to, co říkal, se začalo odrážet v podivných událostech v nemocnici. Brzy po Davidově probuzení začaly v nemocnici nastávat zvláštní události. Jeden z pacientů, u kterého se očekávalo, že se brzy uzdraví, byl nalezen mrtvý ve své posteli bez zjevného fyzického násilí. Další pacientka byla brutálně napadena, přestože byla v nemocnici na rehabilitaci. Tyto události se zdály být spojeny s Davidovými proroctvími a začaly šířit strach mezi personálem a pacienty. Ana začala pozorovat, jak strach a úzkost mezi pacienty a personálem rostou. Někteří lidé začali mluvit o podivných vizech a hlasech, které slyšeli. Bylo jasné, že něco není v pořádku, ale nikdo nedokázal najít racionální vysvětlení. Doktorko Novotná, co se děje? Ptala se jedna z mladých sester, Eva, s nervózním výrazem ve tváři. Zaznamenali jsme v posledních dnech tolik zvláštních událostí. Není to normální. Myslíte, že to má nějakou souvislost s tím, co David říkal? Anna se pokusila uklidnit Evu. Nemám jistotu, ale je možné, že jeho zkušenosti nějak souvisejí s těmito událostmi. Musíme se pokusit zjistit více. Zatím ale nechci, aby se šířily panické nálady. Anna se rozhodla proskoumat tuto záhadu hlouběji. Ponožila se do studia klinické smrti a spirituálních zážitků, které byly spojeny s tímto stavem. Objevila zprávy o pacientech, kteří po klinické smrti zažívali zvláštní schopnosti komunikovat s mrtvými. Tato zjištění nejen šokovala, ale také přiměla přemýšlet o tom, zda Davidovi hlasy nemají nějaký temný základ. Její vlastní psychický stav se začal zhoršovat. Když se snažila usnout, měla pocit, že se její mysl ztrácí v jiném prostoru. Cítila se obklopena postavami s bílýma očima, jejich tváře byly zkreslené bolestí a zoufalstvím. Tyto postavy kolem ní šepotaly o tragédiích a nevyřešených tragédiích, které se staly. Jednoho večera, když se snažila usnout ve své kanceláři, pocítila náhlý nával energie. Její vnímání se začalo měnit. Ocitla se v prostoru, kde čas a prostor neměly žádný smysl. Byla obklopena stíny a její existence se zdála být rozmazaná a neuchopitelná. Slyšela šepoty, které jí přicházely z temného světa, mluvily o ztracených duších a tragických událostech, které se staly. Anna se snažila najít odpovědi v různých spirituálních praktikách a mystických textech. Navštívila místní knihovnu a začala studovat starodávné rituály a tradice, které se vztahovaly komunikaci s dušemi a mezidimenzionálním cestováním. Její úsilí bylo stále beznadějnější. Cítila, jak se její mysl stále více propojuje s tímto temným světem. Ve svých vizích začala vidět podivné postavy, které se pohybovaly v neznámých prostorách a jejich cílem bylo dostat se zpět na světlo. Jednoho dne se rozhodla navštívit opuštěný hřbitov, známý svou paranormální aktivitou, v naději, že tam nalezne odpověď. Byla to stará lokalita, zapomenutá a zanedbaná, s rozpadlými náhrobky a zarostlou vegetací. Když vstoupila na hřbitov, pocítila náhlý nával energie, byla obklopena dušemi, jejich tváře byly plné bolesti a zoufalství. Jejich šepoty se mísily s větrem a Anna cítila, že její vnímání se začíná měnit. Začala se pohybovat mezi náhrobky a hledat stopy, které by jí mohly dovést k odpovědi. V jednu chvíli se ocitla u starého náhrobku z erby, které se zdály být pokryty vrstvou prachu a pavučin. Když se sklonila, aby si přečetla nápis, její mysl byla náhle zaplavena hroznými obrazy. Uviděla nevyřešené tragédie a násilné smrti, které se odehrály v minulosti. V těchto vizích byla svědkem brutálních činů a tragických konců, které zanechaly na tomto místě neklidné duše. Anna se snažila zaměřit na to, co viděla. Uvědomila si, že duše, které ji obklopovaly, byly zoufalé a snažily se komunikovat něco důležitého. Jejich šepoty se stávaly hlasitějšími a naléhavějšími. Anna cítila že se něco blíží a že její vlastní existence byla stále více propojena s tímto temným světem. Její stav se stále zhoršoval. Byla obklopena neustálým šepotem, který zněl v uších, a její vize se stávaly stále inzivnějšími. Cítila se jako v pasty, kde se čas a prostor stávaly bezvýznamnými. Její snahy o návrat se zdály být marné a každý pokus o nalezení odpovědi vedl k dalšímu zmatení. Jednoho dne se Ana rozhodla navštívit starou knihovnu ve městě, kde našla vzácné a starodávné knihy o duchovních a mystických praktikách. Doufala, že tyto texty jí poskytnou klíč k přerušení spojení mezi světy. Po hodinách proskoumávání se její úsilí zdálo být stále marné. Knihy byly plné starých rituálů a zaklínadel, ale žádné z nich se nezdály být účinné. Anna procházela stránkami, které byly pokryty prachem a časem. Snažila se najít jakýkoliv náznak, který by jí pomohl pochopit, jak přerušit spojení mezi světy. Její myšlenky byly roztržité a každá nová kniha, kterou otevřela, jen přidávala další vrstvy nejistoty. Když se konečně zvedla a rozhodla se, že je čas odejít, opět si byla vědoma tíhy svého úsilí. Její kroky byly těžké a unavené, jak se vracela zpět na ulici. Město, které kdysi vypadalo živě a přívětivě, se nyní zdálo temné a hrozivé. Ulice byly opuštěné a vzduch byl naplněn nepříjemným tichým šepotem, který připomínal Davidovi hlasy. Noc se rychle snášela a Anna se cítila stále více izolovaná. Když se vrátila domů, její myšlenky byly stále zaměřené na nevyřešené otázky. V noci, když se pokoušela usnout, její mysl znovu ožila podivnými obrazy. V temných vizích viděla stíny pohybující se v neznámých prostorách, jako by se snažili dostat k ní. Její snaha o útěk před těmito stíny byla marná. Vždy ji pronásledovali a její realita se zdála být stále více promíchaná s těmito nočními můrami. Další den Ana zjistila, že její psychický stav je čím dál tím horší. Na klinice byla stále více vnímavá k podivným událostem a neobvyklému chování pacientů. Někteří z nich začali vykazovat známky zvýšené úzkosti a strachu, jako by byli neustále v nebezpečí, které sami nedokázali pochopit. Tento vzrůstající strach byl znepokojující, ale Anna se snažila zůstat profesionální. Jednoho odpoledne se rozhodla prověřit jednu z nejstarších částí nemocnice, kterou málo kdo navštěvoval. Byla to stará část, uzavřená a zapomenutá, s vybledlými stěnami a schátralými okny. Jakmile otevřela dveře do této části, její pocit se okamžitě změnil. Vzduch byl těžký a chladný a ticho, které tu panovalo, bylo tak intenzivní, že se zdálo, že je skoro hmatatelné. Ana procházela dlouhými chodbami a každé zakřivení a stín jí přinášel pocit, že něco sleduje. Na konci jedné z chodeb objevila starou místnost s několika opuštěnými lůžky a zaprášeným nábytkem. Byla fascinována a zároveň vyděšená tím, co viděla. Zdálo se, že v této místnosti se zastavil čas. Když se přiblížila k jednomu z lůžek, pocítila náhlé vlhnutí v očích a obraz se jí začal rozmazávat měla pocit, že se její mysl otáčí a ztrácí kontakt s realitou. Náhle se ocitla v úplně jiném prostoru. Byla obklopena neviditelnými bytostmi, jejich přítomnost byla cítit ve vzduchu. Byli to duchové, kteří se zdáli být v nekonečné agónii. Anna se snažila uchopit realitu, ale její smysly ji zradili. Když se snažila pohnout, cítila, že je obklopena temnými silami, které ji neustále tlačily zpět do temnoty. Její mysl začala rezonovat s hlasy, které se zdály být stále hlasitější a naléhavější. Byly to šepoty, které mluvily o nevyřešených tragédiích a ztracených duších, které byly nuceny zůstat v tomto prostoru. Anna se snažila pochopit, co jí tyto hlasy říkají, ale jejich sdělení byla zmatená a nejasná. Anna se nakonec probudila v nemocničním pokoji, kde byla obklopena lékaři a sestrami. Byla vyčerpaná a její tělo bylo slabé. Její mysl však stále byla v chaosu. Snažila se zpracovat, co se stalo, ale její pokusy o normální život se zdály být neúspěšné. Vše, co viděla, jí pronásledovalo a její realita byla stále více zkreslená. Když se opět vrátila do knihovny, byla zoufalá a bezradná. Knihy, které zkoumala, jí nedokázaly přinést žádnou úlevu. Byla obklopena pocitem, že se její boj s temnými silami nikdy neskončí. Její mysl byla stále více spojena s tímto temným světem a její pokusy o návrat do normálního života se zdály být marné. Anna se snažila najít nějakou cestu, jak přerušit spojení mezi světy. Snažila se najít řešení v mystických praktikách, ale její snahy byly stále neúspěšné. Její existence se stala součástí temného světa a její boj s těmito silami se zdál být nekonečný. Jednoho dne se rozhodla opět navštívit hřbitov, kde měla pocit, že by mohla najít nějakou odpověď. Když dorazila na místo, Cítila náhlou změnu v atmosféře. Bylo tam něco, co ji přitahovalo a zároveň děsilo. Duše, které obklopovaly tento hřbitov, byly stále víc zřetelné a jejich šepoty byly stále intenzivnější. Anna se snažila soustředit na to, co jí duše chtěly sdělit. Její snaha o komunikaci s nimi byla neúspěšná a každý její pokus o nalezení odpovědi vedl k dalšímu zmatení. Její vize se stávaly stále intenzivnějšími a její vlastní existence byla stále více spojena s tímto temným světem. Ve svém boji se Anna začala cítit jako v pasty. Její existence se zdála být neustále ohrožena a její snahy o návrat se stávaly marné. Byla obklopena neustálým šepotem a jejím psychickým stavem bylo stále obtížnější se vyrovnat. Její pokusy o přerušení spojení mezi světy byly pouze částí jejího boje. Anna se postupně stala součástí temného světa, kde boj s temnými silami a ztracenými dušemi nikdy neskončil. Její existence byla navždy spojena s tímto temným prostorem a její snahy o nalezení klidu se zdály být marné. Doufám, že se ti příběh líbil, pokud ano, zanech like, koment a zvoneček. Díky moc a čau!